toto je záznam o SCP-914. Některá jména či lokace mohou být cenzurované z důvodu jejich ochrany. Subjekt SCP-914. Kategorie bezpečný. Speciální zadržovací procedury. Pouze zaměstnanci, kteří podají oficiální žádost, která je schválena správci sítě, mohou pracovat s SCP-914. SCP-914 musí být ponecháno ve výzkumné jednotce 109B s dvěma ozbrojenými strážnými 24 hodin denně. Jakýkoliv výzkumník vstupující do oblasti 109B musí být doprovázen alespoň jedním ze strážných po celou dobu provádění testů. Plnohodnotný seznam testů musí být vypracován a předán strážným ve službě. Jakékoliv pochybení vyústí v okamžité ukončení testů, odstranění všech zaměstnanců z místnosti a potrestání od správců sítě. Varování. V tuto chvíli je zakázáno jakékoliv experimentování s organickou hmotou, viz dokument 109B-117. Nastavení hrubé na jakékoliv explozivní látky není doporučeno. Popis. SCP-914 je velké mechanické zařízení, vážící několik tun a pokrývající oblast o velikosti 18 metrů čtverečních, skládající se z mnoha hřídelí, pásů, pák, ozubených kol, pružin a dalších strojových součástek. Jedná se o neuvěřitelně komplexní zařízení, skládající se z více jak 8 milionů pohyblivých součástek, většinou vyrobených z cínu a mědi, s pár dřevěnými a textilními částmi. Zkoumání zařízení neukázalo žádné elektronické části či jakoukoliv formu napájení, krom hrací pružiny pod výběrovým panelem. Dvě velké kabiny o velikosti 3x2,1x2,1 metru jsou připojeny měděnými trubkami k hlavnímu zařízení SCP-914 a mají na sobě nápisy vstup a výstup. Mezi nimi je měděný panel s velkým otočným knoflíkem, kolem kterého jsou napsána slova hrubé, drsné, 1:1, jemné a velmi jemné. Pod knoflíkem se nachází velký klíč, který natahuje hnací pružinu. Když je objekt umístěn do místnosti s nápisem vstup, dveře se zavřou a ozve se zacinkání. Pokud je knoflík natočen na jakékoliv nastavení, dojde k upravení objektu. Nedochází k žádnému úniku energie a objekt se zdá být v naprostém klidu, dokud se dveře s nápisem výstup neotevřou. Ani skrze obsáhlé zkoumání nebylo zjištěno, jak tuto úpravu SCP-914 provádí a nebylo ani možné zachytit objekt při proměně. Proces trvá přibližně 5 až 10 minut, záleží na velikosti upravovaného objektu. Následuje dodatek 5/14, testovací záznamy. Do vstupní komory byl vložen 1 kg oceli s nastavením na hrubé. Výstup. Hromada ocelových kusů různých velikostí podle vzhledu rozřezaných laserem. Do vstupní komory byl znovu vložen 1 kg oceli, tentokrát s nastavením 1:1. Výstup. 1 kg ocelových šroubů. Nastavení bylo změněno na jemné znovu s 1 kg oceli. Výstup. 1 kg ocelových příchytek na koberce. Nastavení znovu změněno na velmi jemné. Výstup. Několik plynů, které se rychle rozplynuly do okolního vzduchu a 1 gram neznámého kovu, odolného vůči extrémním teplotám až 50 000 stupňů Celsia. Naprosto neohnutelný a nezničitelný jakoukoliv silou. Byly vloženy jedny náramkové hodinky. Nastavení drsné. Výstup. Jedny kompletně rozebrané hodinky. Byl vložen mobilní telefon. Nastavení 1:1. Výstup. Mobilní telefon, avšak jiné značky. Byl vložen standardní revolver Colt Python. Nastavení velmi jemné. Výstup.
Zbraň, která naprosto vypařila jakýkoliv materiál zasažený výstřelem. Objekt byl zajištěn za pomocí silných gamma vln. Byla vložena jedna bílá myš. Nastavení 1:1. Výstup 1 hnědá myš. Byl vložen jeden šimpanz. Nastavení jemné. Výstup. Nastavení změněno na hrubé. Výstup zmrzačené mrtvé tělo ukazující známky drcení a řezání za vysoké teploty. Následuje dokument 109B117. Do vstupní komory byl umístěn subjekt D186. Bílý muž, 42 let, 108 kg, 185 cm vysoký. Nastavení 1:1. Výstup. Muž, latinoameričan, 42 let, 100 kg, 188 cm vysoký. Subjekt byl silně zmatený a rozrušený a poté napadl strážní personál. Subjekt byl terminován. Do vstupní komory byl umístěn subjekt D187. Bílý muž, 28 let, 63 kg a 173 cm vysoký. Nastavení velmi jemné. Výstup. Subjekt unikl z testovací místnosti a zabil 8 strážných, včetně 2 doktorů. Bylo zahájeno okamžité uzamčení oblasti. Subjekt způsobil únik SCP subjektů ve 3 zónách při pokusu o útěk. Speciální zásahový tým se utkal se subjektem. Následkem bylo silné zranění subjektu, ztráta krátkodobé paměti u všech strážných a korozivní poničení okolních trubek. Subjekt se po pár hodinách začal rozpadat na modrý prach a oslepil tím blízké zaměstnance. Testování živé tkáně bylo zakázáno. Následuje test 11828-U5. Test k zjištění původu a obsahu SCP-914. S povolením od velitelství O5 bylo jedno kolečko odstraněno z vrchní části SCP-914. Umístění kolečka bylo pečlivě zaznamenáno a bylo zjištěno, že jeho odstranění nepovolí žádné pásy ani nepoškodí ostatní sekce. Testovací místnost byla vyklizena poté, co byla ocelová cihla umístěna do vstupní komory. D00104 byl vpuštěn do místnosti a bylo mu přikázáno, aby otočil klíčem a aktivoval tak SCP-914. D00104 nahlásil, že se klíč nedokáže chytnout a bylo sledováno, jak se klíč otáčí dokola, aniž by natahoval hnací pružinu. Žádná aktivita od SCP-914 nebyla zaznamenána. Chybějící kolečko bylo nahrazeno identickou kopií vytvořenou ze stejného materiálu jako originál. Ocelová cihla byla znovu umístěna do vstupní komory a SCP-914 bylo aktivováno na nastavení 1:1. SCP-914 začalo normálně pracovat pouze s malou pauzou na 3. vteřině po otočení klíčem. Po úpravě bloku vydalo ocelovou kouli o stejné hmotnosti jako původní cihla. Původní kolečko bylo navráceno do SCP-914. Poznámka. Alespoň víme, že tu věc můžeme opravit, pokud ji náhodou poškodíme. Tedy, pokud dokážeme vůbec najít, co jsme poškodili. Možná už poškozená je, já nevím. Jak bychom to měli zjistit? Z té věci mě bolí hlava. Vzhledem k vlastnostem tohoto SCP je možné provádět velké množství testů, které mohou být nadaci užitečné. Doktor Gears souhlasil s tím, že jakékoliv testování s neorganickou hmotou může být provedeno zaměstnancem úrovně 3 nebo pod dozorem zaměstnance úrovně 3. Veškeré testy musí být zaznamenány do složky 914E. Biologické testy budou dále možné pouze s povolením od rady O5. Pokud chcete otestovat cokoliv, co není biologického původu, prosím, učiňte tak.
Konec záznamu.